V roku 2013 se Broudasovi nastěhovali do svého nového domu snů. Jenže pak jim přišel ten dopis. Proč jste tady? Já na to přijdu. Naplníte dům mladou krví, jak jsem žádal. Máte děti, viděl jsem je. Napočítal jsem tři. Okolo vašeho domu za den projedou stovky aut. Možná jsem v jednom z nich. Strážce. A těch dopisů nakonec bylo víc a každý byl o něco víc nepokojující, děsivý a výhružnější. Strážce se zmiňoval o podrobnostech kolem rodiny, včetně jmen dětí. Mluvil o tom, že kdyby si děti hrály ve sklepě, tak by je rodiče z patra neslyšeli křičet. Mluvil dokonce o tom, že by ho zajímalo, kde kdo z rodiny spí, protože se mu pak bude kdo ví, co plánovat líp. Celý příběh Westfieldského děsivého strážce z bulváru 657 už teď na mém kanále noční můry. Odkaz v komentáři.